fakuje. Tak teď přechodáku. Pojď, pojď, pojď! Tomášku, udělej! Počkej, počkej s vodou! Česko, zapuj nám! Pust to pravýmu, pravýmu to pust! Pravýmu to pust! Pust pravej, pust pravej! Pust pravej, ty má někde to bouchne, pust to! Dělej, zapuj to, Ondro! Pojď, pojď! Pojď. Dobrý to, prostředek. To asi nejde. Ondro, dobrý prostředek.